Co to spouští? Máš tam něco k pití? Máš tam dobrou vodu, Radku? Máš dobrou vodu. A dobrý dotaz, dobrý dotaz. Dneska to je o vodě. Je to o vodě, já mám vodu všude. No tak to je super. Já vás tady všechny vítám a zdravím vás na tomto rozhovoru s Radkem Novotným. Já ho za chviličku představím, pokud to vidíte poprvé. Jenom nám dejte vědět, že nás vidíte a slyšíte tady na YouTube. Tady premiéra probíhá rozhovoru, který jsme natočili s Radkem přes půl planety. Já se teďka nacházím, Radku, v Bangkoku. Zítra se chystám do Ho Chi Minhova města. A já to jenom trošku ukážu diváci, abyste věděli, v jakých podmínkách se dá pracovat, že to je úplně v pohodě. Tady je prostě video. Prostě nějaká jako stoška jako v pohodě. Tady asi vy uvidíte úplně, jo. A tady ulice, tady sedí kolega Kuba, stejně tam ještě letím do toho Čiminova. No a takhle tady prostě teďka jsem a víte, že já pro vás natáčím zajímavý rozhovory neformálně s lidma, který třeba se úplně tak ne vždycky dostanou do toho mainstreamu, anebo když už se tam dostanou, tak se jim nedává tolik prostoru v politice, i když řeší velmi důležitá témata. A mým dnešním hostem je Radek Novotný, což je předseda, nebo i zakladatel, dá se říct, nadačního fondu Pravda o vodě. Člověk, který už několik let, Radku, jak je to dlouho, co řešíš vodu, kolik let? 20 let, 20 let. Od roku 2002 jsem podal první rozsudky, žaloby, tak od 20 let. První žaloby. No a abyste pochopili, proč dneska to nebude o vodě, jako jak je zdravá, což samozřejmě všichni víme, nebo o tom, že voda dochází celosvětově globálně, že to je téma století. Ale my se budeme bavit o vodě v České republice, o formě energie, o tom, kdo to vlastní, jak se stalo to, že to nevlastníme už my v Čechách, z velké většiny, ze 70%, to pak Radku ty doplníš. A co to pro nás, jako pro Čechy, znamená? Protože vy víte, drazí diváci a sledovatele, že v aktuální době se řeší energie, řeší se plyn, řeší se elektřina, řeší se samozřejmě s tím související zdražování potravin, ale o vodě toho nikde moc nenajdete. A Radku, já se přiznám, že Radka znám několik let, my jsme se potkali kdysi dávno na nějaké akci a já sleduji tvoji práci a ty jsi neúnavný bojovník, outsider, který upozorňuje na něco, co my si myslíme, že je v pohodě a v klidu. Protože nám to teče, když otočíme kohoutkem. Ale ono to tak v pohodě být nemusí. Takže Radku, já tě tady zdravím a vítám tě. A pojď mě říct, jestli mě slyšíš dobře a jak se máš. Slyším tě dobře. Ty jsi v daleké zemi, já jsem ve Svijarnovském království. Nebudu vám ukazovat, jak vypadá Svijarnovské království, protože v České republice máme podobných království v podstatě co 20 kilometrů nebo co 10 kilometrů. Ale jsem velmi rád, že jsem ve Svijarnovském království. No a mám se tak, jak si zasloužím, protože si myslím, že to platí na rovinu pro skoro každého z nás, jenom si to někdy nechceme přiznat, protože některé věci můžeme ovlivňovat a já jsem to pochopil před nějakými lety a když je nebudeme ovlivňovat, tak posty budou ovlivňovat za nás ty věci lidé, kteří rozhodně nemají stejné priority a zájmy jako my. Ale jinak si nemůžu stěžovat. Mám vynikající rodinu, mám opravdu lidi, kteří kolem mě drží, kteří mě pomáhají hodně, mám dobré přátelé, mám smečku psů, teď jsem dovez z Ukrajiny ruského teriéra, dospělého, kterého jsem zařadil mezi naši smečku a v lese a se psama, já prostě mám, to je pro mě čistička hlavy. Takže odpověď na, z lidského pohledu, odpověď na tu otázku, opravdu myslím, že mě život baví a dělám to, co má smysl, i když je to někdy, jak říká Karel Kariér, je metrškou v zemi. Hezky řečeno. Tak, já se tě hnedka za chviličku zeptám, Radku, zatím si to můžeš připravit v hlavě. Co je teda největší průser v České republice ohledně vody? A ještě předtím vám chci říct, proč sledovat na ten rozhovor. My budeme s Radkem vysílat zhruba takových 30-40 minut. A proč si myslím, že je důležité, abyste sledovali, je to, že vy víte, kam jsme se dostali s plynem v České republice, vy víte, kam jsme se dostali s elektřinou a tak dále. A já si myslím, že je důležité, abyste věděli zásadní informace právě o vodě, jako o zdroji v České republice, kdo to vlastní, kdo to nevlastní, jak se k tomu staví politici. Je tam korupce, není tam korupce. Co můžeme my jako občané dělat pro to, aby jsme třeba za 5 let otočili kohoutkem a ta voda nestála, třeba to, co dneska stojí plyn, bez našeho vlivu. Takže sledujte prosím až do konce. Hnedka ještě v úvodu vám chci říct, že dole pod tímto videem já jsem vám dal odkazy na Radka, na jeho projekt
a na dokonce i petici, myslím, že to je Radku, viď? Kde se lidé mohou zapojovat. A pokud vás to zaujme, co dneska tady budeme řešit, já budu rád, když se zapojíte, protože ten tlak je potřeba vyvíjet nejenom ze zhora, ale i z dola. Ale o tom se taky budeme povídat. Takže to byl jen takový krátký ante. Sledujte až dokonce, ať víte, o čem je voda v České republice. To, co je u vás doma, čím se sprchujete. Kdo vás vlastní, když na vás teče voda? A Radku, teďka se dostávám k tobě. Prosím tě, řekni ve stručnosti, co je teda ten největší průser s vodou v České republice? Proč je to aktuální téma v roce 2022? Zjednodušeně, všechny strategické odvětví, plyn, voda, elektřina, teplo, jsou prostě strategické odvětví pro stát a jsou důležité pro sociální smír, pro zemědělství, pro průmysl, pro zdravotnictví, prostě pro fungování toho státu. Ta voda je jak kdyby trochu jako kdyby v pouzdálí, protože se o ní hodně mluví z pohledu, dejme tomu, zadržení vody v krajině a sucha, dobře, sem tam vždycky před volbami ohledně ceny, ale vlastně ten problém, který tam nastal, je úplně stejný jako v té energetice, jako v tom teplárenství, jako v tom plynárenství. Problém není v tom, že bychom nevlastnili vodu, prostě v české pozor, to je obrovský problém, který si lidi, je schválně mezi lidi šířen, koncerny nebo takový nějaké poskoky těch koncernů, voda je prodaná. Prosím vás, voda není prodaná. Voda nikomu nepatří, voda nepatří ani státu, voda je spravována státními podniky povodí, jo? Ale voda není prodaná. To je strašně důležité pro Českou republiku. Vodu nikdo nevlastní. Nevlastní žádný koncern. Druhá věc je vodárenská infrastruktura. Když to přetnu na ČES, na energetiku, tak ČES. Prosím vás, z 90% vodárenské trubky, infrastruktura, přehrady jsou v rukou státu nebo městských vodáren. 90%. To znamená, trubky jsou naše. A teď to, co se prodalo, ta idiocie, to je fakt, nedá se to říct jinak, je to, že se prodalo právo prodávat vodu a kasírovat z toho peníze od lidí, kasírovat z toho zisk. My jsme si ke každé studni postavili nějakého Frantíka nebo nějakého Španěláka, který prostě z naší studny, kterou jsme museli zaplatit, vykopat, vytáhne to vědro s vodou, nalije nám vodu a řekne zaplať. Zisk je můj, já podnikám, mě nezajímá, že prostě si schopen si to prodávat sám. Já jsem teďka v tom postavení, kdy to prodávám. To znamená, jestli znáte pohádku o Trantumberkovi, jak Trantumberg prodával vodu, podívejte se na to, bacha, na YouTube už to zakázali, tu pohádku. Jo? My jsme fakt jako zjistili, že na YouTube to nenajdete, ale na Ulož to najdete, tam to máme my, takže se na to podívejte. A ten Trantumberg udělal co? Tekla voda, přehradil, ještě mu chudák Krakonoš k tomu pomohl, tak mu přehradil tu vodu a on si pak stoupnul a řekl, prodávám vodu, je sucho, pojďte, hezky si vemte a 4 krejcary za žejdlík a 5 krejcarů za kotlík, já nevím, jak to přesně je. A to je celý princip, který jsme je. My jsme oddělili neoddělitelné. Studnu od prodeje vody. To znamená, tohle je třeba zrušit, prostě mezi lidi a vodu nestavit žádné překupníky, žádné prostě oligarchy nebo politické šašky, kteří prostě si na nás jdou vydělávat. Tak jak v té energetice, kdy to všechno předali, je zase s peněžními toky těm cizincům. A tu je největší problém, na rozdíl od té energetiky, protože v energetice ČES máme ze 70% a 30% mají překupníci, nebo spekulanti, nebo prostě finanční investoři, překupník zjednodušeně. Ve vodárenství máme 70% tržeb z vodného a stočného v rukou cizinců a oni ovládají prostě peněžní toky z vody. To znamená, vyinkasují od lidí prostě peníze, mají dokonce zákonem garantované právo na zisk. Prosím vás, jak může být nějaké podnikání, kde je ten kapitalismus, když mám garantováno zákonem u monopolu právo na zisk. To už jsme se fakt postavili, to už nemá nic společného. Já myslím, že Marx a Engels se v hrobě obrací. Jo? A to jako, a to neříkám, ty se směješ, nesměj se, to fakt je šílené. Jako, jo? To znamená, oni mají garantovaný zisk, ať už je malá spotřeba nebo velká spotřeba, ať už přijde povodeň nebo prostě přijde energetické zdražení cen energií nebo čehokoliv, tak oni to prostě započtou do ceny vody a lidi to musí zaplatit. Zkuste 3 dny být bez vody a vsadím se, že vás přestane zajímat sex, což je velmi, velmi hezká věc, ale samozřejmě i cokoliv jiného, co se týká vašeho životního stylu, prostě nic vás zajímat nebude, jenom voda. Takže tohle je obrovský průser.
A ty peněžní toky, tak jak teď jsem slyšel pana Fialu říkat nesmyslnou věc, že má 70% v ČEZu a není schopen prostě rozhodovat o peněžních tocích a o zjistcích a podobně. Asi nemá smysl víc říkat to, co jsem teď naznačil, je jasné. Problém je samozřejmě to, že, to ne, že ti politici naši jsou v podstatě impotentní z pohledu akce a oni je nezajímají občané. To asi vidíte všichni, kteří nás sledujete. Já sleduju Lukáše v mnoha jiných jako odvětvích, takže jsem i trochu spojen s některými lidmi, kteří se tomu věnují v jiných odvětvích, protože samozřejmě prosím vás, bez vody nebude chlazení elektráren. Bez elektráren nepoteče voda. To je propojené úplně všude. Bez vody nebude zemědělství, nebude potraviny prostě. Jo? To není. To dovedete si představit, že ta voda je prostě fakt jako budoucí zlato, nebo už je to zlato v podstatě v některých státech. Jo? Takže je to důležité dostat do stavu, kdy budeme vlastnit trubky, budeme vlastnit vodu, nebo budeme spravovat tu vodu a budeme ovládat peněžní toky a prodej vody. To znamená, celá správa toho odvětví musí být zpět v rukou státu, je to strategické odvětví. Když kdo si chytrý chtěl dobít hrad, tak buď obětoval 100 tisíc, 200 tisíc vojáků a dobýval ten hrad, anebo obkopal hrad, který byl super zajištěný, odstřih je od vody a do nějakých 3 měsíců ten hrad kapituloval. My jsme v situaci, že nás obkopávají, 30% nám ještě někde teče a pokud to nezrušíme a nebudeme mít v rukou ty peněžní toky z té vody, tak nežijeme ve svobodném státě, budeme kolonie těch koncernů. Vládku, řekl jsem několik zásadních informací a mě třeba teďka i jako diváky zajímá, jak se to vlastně může stát, protože ty si řekl, že 70% tržeb z vody, to znamená, já jako občan České republiky platím nějakou vodu. Takže ty tím říkáš, že 70% z toho jde tomu cizincovi, třeba Francouzovi, nebo kdo. To je jako, je to tak? Říkám to správně teďka? Zjednodušeně ano, ale fakticky je to tak, že my máme na stránkách pravdaovodě.cz/vodárny. Já to tady sem tam zmíním, tam to potom najdete. Mapku, kde je rozdělená podle jednotlivých regionů, okresy, které ovládají české firmy, městské vodárny a které ovládají zahraniční koncerny a které koncerny. A ty koncerny si vyzobly tam, kde je největší hustota obyvatel, ty velké města Praha, Brno, Ostrava, regiony, kde je velká hustota obyvatel, kde je samozřejmě ten biznis, kde se z toho dělá kšeft úplně lepší sám, protože samozřejmě, když máš na jednom fleku milion lidí, tak od nich od milionu lidí vyinkasuješ za vodné stočné. A když sečteš ten počet obyvatel v těch velkých regionech, v těch regionech, kde oni jsou, tak z pohledu počtu, teď to řeknu 10 milionů, je to 7 milionů lidí, kterým dodávají prostě zahraniční koncerny vodu. Takhle je to myšleno, jo. Není to tak, jak jsi to úplně řekl, ale logiku tím si myslím, že jsem ti vysvětlil. A ty si třeba, já nevím, kde ty žiješ, jestli se teďka můžu zeptat, já vím, že jsi teď mimo a tak dále, ale kde žiješ, v jakém městě žiješ? Praze, no tak Praha. Praha je... A pak ještě Stan, pak ještě Stan a ten je kdekoliv, no. Ale je, jasně, jasně, Praha. Jasně. Takže dejme Praha. Praha je v rukou francouzské Veolie. Majoritně byla, myslím, do roku 2018-19. Majoritně měli 100%. Teďka část prodali městu, ale furt jsou majoritní, majoritně to ovládají. Prosím tě za, já nevím, teďka my jsme to počítali od roku 2000, 9 miliard, 8 až 9 miliard korun lidi zaplatili ve vodném a stočném. V ziscích, které odtekly do zahraničí a neskončily v obnově infrastruktury Prahy. Protože si koncern prostě uzavřel dobrou provozní smlouvu, mají prodlouženou, mají to dobře vymyšlené a fungují jako ten, komu tečou přes účty peníze lidí. To znamená, ano, v tvém případě jsi ten, který platí část těch 8-9 miliard. A tohle to je ještě druhý dopad, to má. Takový systém, Evropská komise řekla, že se ti lidi zbláznili, ti politici, a že to nebudou financovat, že nám nedají na to dotace, na podporu rozvoje infrastruktury a čistoty vody, protože prostě to by bylo v podstatě tak, že by dotovali zisky zahraničních firem. To platí pro celou republiku, nejenom pro tu Prahu. Jo. A byla zažádána o dotace na čistinu odpadních vod v Praze, řádově investice v 9 miliard, z toho řádově 6-7 mělo přijít z Evropské unie a Evropská unie řekla, nic vám nedáme, sáhněte se to z těch koncernů, jako proč bychom vám měli dotovat něco, když vy jak cedník dole to vypouštíte koncernům na zahraniční účty
a nahoře stojíte s nataženou dlaní, my nemáme peníze, byste se zbláznili. Jo? A to je ten obrovský problém pro Českou republiku a pro regiony, kde jsou ty koncerny nějakou formou nesáčkované. Vysvětleno? Nebo... To teda znamená, Radku, že když teda my víme, že 70% teda vlastní nebo z těch tržeb jde do zahraničí, může to znamenat ve finále to, že oni to nějak zdraží bez nějaké regulace? Že třeba řeknou, tak teďka zdražíme vodu, aby jsme dosáhli většího zisku. Může tam vzniknout tohleto riziko? Tady nějakou míru regulace tady máme ve smyslu v tom, že říkají tyto náklady, do toho můžete a nemůžete oprávněně jako započíst. Jo? To znamená energie, suroviny, vyčištění, chemie, mzdové náklady a podobně. Ale současně tam je odvozena, je tam právě to právo na zisk, které se odvozuje, to se různě mění, ale odvozuje se to podle ziskové marže, která se kalkuluje k těm nákladům. A třeba na severní Moravě byla jednu dobu zisková marže, já nevím, 45-50%, kdežto ty městské vodárny mají ziskovou marži na úrovni 3-5-7%. Pokud potřebují peníze, tak zdraží vodu. Ale vygenerují určitý objem peněz, který pak použijou na investice a pak zase doinvestují a už zase tolik nezdražují, jo. To znamená, a hlavně ty peníze, tady nejde ani o ten zisk a o to, ale kde ty peníze, které se od lidí vezmou, kde skončí, když už je zaplatím. Já si myslím, že každý z nás rozumí za čistou vodu a za to, že tady poteče voda i do krajiny se bude vracet čistá, rádi zaplatíme. Nerádi, ale rádi, tak to řeknu, jo. Ale chápeme, že jsme zaplatili za něco, co nám tu jako kdyby slouží v nějakém přesahu, který se týká mé peněženky. Ale na rovinu, proč bych měl financovat jachty soukromých koncernů, na kterém potom obcují s našima politikama a vymýšlí další prasárny typu toplárny, elektrárny a tak dále. Víš, kauza teďka, která ukazuje, že se chodí s taškama, víš, to je v podstatě klasika LTO z 96. let, to, co se tady děje. Jo. To znamená, tohle je důležité. Když už ty peníze od nás vybereme a od lidí vybereme, tak ať skončí zpátky v tom odvětví, které je prostě podfinancované. Jinak, prosím tě, a to platí pro energetiku a myslím, že to spoustu lidí začíná tušit. My zaplatíme přehrady, my zaplatíme trubky, my zaplatíme přečerpávačky, čistírny odpadních vod. Všechno vždycky zaplatí jenom občan. Nikdy žádný politik, v žádném případě, nikdy žádný koncern. Ten koncern, pokud tam existuje jako vložený jako překupník, tak ten prostě on to zaplatí tomu městu a pak to skasíruje od těch lidí. Můžeme platit i bez těch koncernů těm městům, ne? To znamená fakt jako, a překupník je to nejhorší, co tam může být, to je jenom šílenost, která nastala v České republice, rozděl a panuje. V roce 1993 bylo, prosím vás, v České republice řadově 12 krajských vodáren, které měly v rukou infrastrukturu a prodej vody. Vlastnil to stát, nebo kraje. Státní podniky to bylo. Dnes máme řádově 3000 prodejců vody a 6500 vlastníků infrastruktury. A v podstatě všichni ti provozovatele, ti, kteří to provozují, jsou tam od toho, aby inkasovali zisk. A v tu chvíli ty trubky nikoho nezajímají. Oni řeknou, nemáte, chcete, tak si postavte, my vám to budeme prodávat tu vodu v pohodě. Postavte si studny, postavte si čistírny. To je váš problém. My jenom prodáváme vodu. A to je prostě ta idiocie. To je ten vrchol toho systému. Je to geniálně vymyšleno z pohledu těch překupníků. Je to v podstatě jak s tím ČEZem, jak jsou ty emisní povolenky. Jo? Jak někdo vymyslel systém, bude si prodávat emisní povolenky. Ono to nějakou dobu fungovalo, než lidi přestali být obezřetní a ty vlády, než jako s tím fungovalo, tak dneska to skoupili spekulanti a vyhnali cenu z hodnoty 1200 na 7000. A ty vlády jsou bezmocné? No nejsou bezmocné, pokud mají koule, ale pokud nemají koule a jsou tam lidi jako je Fiala, tak prostě dopadneme tam, kde dopadneme i s tou vodou. Jako. To je to riziko, které si lidé neuvažují. A když si uvědomíte, že zdraží cena elektřiny a plynu, tak to se promítne samozřejmě i do ceny vody. Chrudi mi už zdražují vodu po druhé, protože jim zdražili vstupy. A to je ta bublinka, která jenom vyskočila nahoru a tam dole pod tím je prostě natřepaný šampus. Takže nás čeká to tež, co nás čeká v energetice, pokud se nebudeme užitečně bránit. A bránit se musíme.
Dostaneme se k tomu, Radku, k těm řešením, které ty vnímáš jako člověk, který se zabývá tuto tematikou. Ještě pojď říct, jak se to stalo. Jak se vlastně stalo, že jsme v tomhletom bodě? Protože zmínil si tady, já jsem dělal i video, vlastně rozbor prohlášení pana premiéra a pana Petra Fialy, kde on zmiňoval právě tu energetickou problematiku ČES, že nemůže jako stát nějakým způsobem do toho vstupovat, protože tam je nějakých 30% akcionářů a tak dále a tak dále. A ty říkáš, že politik nebo vláda by měla mít vůle, nebo respektive nějakou asi akceschopnost. A kdy jsme se jí vzdali, kdy se stalo to, že ta voda teďka, nebo ten obrat, nebo ten zisk patří ze 70% nějakým zahraničním koncernům nebo firmám. Kdo to udělal a proč? Korupce, naivita a v podstatě nestoudnost, jo, nestoudnost. Nestoudnost, jo. Všechno to začalo někdy v 90. letech, v 93., kdy se státní podniky transformovaly na městské, krajské, okresní vodárny. Kdy ten stát, a myslím si, že i logicky řekl, regionálně si to ti politici budou spravovat líp, než když je to centrálně řízeno z Prahy. Souhlasím. Následovalo to, co v podstatě všichni, kteří stáli v pozadí, a to jsou bývalí ředitele těch státních podniků, že přišli koncerny a začali je v podstatě, já to řeknu tak, jak to cítím, jako olizovat ve smyslu, když se vám podaří to vyvést na nás, budete u nás dělat generálního ředitele. To znamená, role návodce v tom, aby koncerny ovládly peněžní toky z hory, tady hrály samozřejmě koncerny, ale pozor, do těch vrat, ve kterých vzadu seděli jenom politici, tam 90-100% těch vodáren vlastnili města, se nedostanete tím, že zaklepete na dveře, musí vám někdo zevnitř otevřít. A zevnitř jim otevřeli ty dveře ti čiští politici a ti čiští vodaři. To znamená, stojí to v podstatě na korupci, na kolaboraci, na tom, že oni nemuseli skorumpovat prostě zastupitelstva 20-100 nebo 300 obcí. Oni skorumpovali ty tři největší, kteří seděli současně ve vedení těch vodáren. Skorumpovali je třeba ne přímo fyzicky penězi, to se těžko dokazuje, i když v zahraničí už se to prokázalo. A myslím si, že kdybychom měli důslednou policii, tak se to prokáže i tady. Konec konců Čunek, což je bývalý poslanec a dneska senátor, za KDU řekl, že za ním byli několikrát, mu nabízeli úplatky, aby prodal akcie vodáren. Jo? To znamená, to tady je, to, že to v tom ovzduší tady, myslím si, že žádný soudný člověk nevěří tomu, že politici by něco prodávali, strategický monopol, že by prodávali bez toho, že by za to něco neměli. Jo? Oni třeba zaměstnali jejich manželky a podobně, tam toho najdete víc. Ale podstatné je, že koncern hrál roli na voce, ale souhlasit musel ten politik zevnitř a souhlasili ti, kteří byli v těch vlivných pozicích. A oni pak zevnitř té vodárny, jak v rolích trojských koní, v podstatě to celé připravovali a když na to neměli odborně, tak to bylo dokonce tak, že v případě některých regionů nainstalovali lidi z Veorie třeba do vedení těch městských vodáren a ty lidi zevnitř té městské vodárny připravili vykuchání té vodárny ve prospěch té Veorie. A Veolia mezi tím zmanipulovala ty ostatní akcionáře, slíbila jim účelové finanční plnění a přednostní investice a podobné prasárny. A ti starostové prostě v dané chvíli, v tu chvíli řekli, no velci už prodali, co my s tím malým podílem, dostanu místo v dozorčí radě. Já tady za dva roky už nebudu, končí mi mandát a červí, jestli mě zvolí, tož není to špatné být v dozorčí radě. Mám 20-30 tisíc jistého a prostě voda tady se bude prodávat pořád, že? A to vám říkám jako takovou, jako vidíte sami, že to říkám trošku z ironii, ale pozivá vás ta ironie hodně, to je v podstatě sadistická ironie, protože tohle je to, co já jsem odhalil hned na začátku v tom roce 2002, že se to takhle chystá. A já jsem všechny vlády od roku 2002 upozornil na to, že se toto děje. A první reakce, která byla, že mi bylo řečeno, že to berou na vědomí. Když jsem jim dal rozbor, že se toto, že jim tady koncern skupuje protiprávně městské vodárny a že je pak chystá se vykuchat. A když vám řekne nějaký politik, beru na vědomí, znamená to, strkám do šuplíku. A já jsem držka, takže jsem řekl, prosím vás, to mi vysvětlete, co to znamená. Já bych tomu rád rozuměl. Ekonomicky tomu nerozumím, tomu pojmu a na rovinu ani lidsky tomu nerozumím, tomu pojmu. Co to znamená? No dokud nebudu mít politické zadání, tak nebudu nic dělat. Vám řekne bývalý ředitel odboru vodovodu a kanalizací na ministerstvu zemědělství.
Říkám, tak musíte dostat politické zadání. Rozeslal jsem analýzu, kde jsem to doložil, a za 3 týdny mi zhořelo u baraku auto. I z garáží. Pak jsem říkal, aha, tak máme mafii, která ovládá ministerstvo zemědělství, nebo tady máme prostě neskutečný nevěstinec, protože toto strategické odvětví nikdo nechce řešit. Prostě místo toho, aby oni začali zavírat ty politiky, tak začali likvidovat ty lidi, kteří se jako na to začali upozorňovat, anebo se tomu rovnou postavili. Protože já v okamžiku, kdy oni nic nedělali, tak mi nezbývalo nic jiného, než podat žaloby a začít ty vodárny bránit informováním a žalobama. To jsem byl o 20 roku mladší, o 20 roku najímnější a věřil jsem tomu, že ten stát, že to je prostě úchylka nějakého regionu a že ten stát se začne bránit. Nebo soudy, že nám pomůžou, nebo policie, že nám pomůžou. Prosím vás, soudy v České republice trvaly 17 let, prvních 10 let jsem jenom prohrával. Jenom prohrával a platil. Jak moje právníky, tak jejich právníky. Jsem schopen, to jsme řešili s některými právníky, že to je opravdu na žalobu na stát, ale když mám žalobu na stát, tak já zaplatím sám sobě žalobu na stát. Nebo s tebou tohle budeme platit to, že stát tady máme, tak ji prostě nepodávám i tak, ji nepodávám, protože tohle je byl jenom jako ego precedens, když to řeknu takhle. Jo. Ale podstatné je, že už se to zlomilo. Musel jsem 4x vyhrát ústavní soud, aby ti soudci dole začali prostě opravdu rozhodovat. A když nerozhodujou, tak já jdu zpátky k ústavnímu soudu a řeknu, dobře, máte tu další příklad. Takže ze všech, já nevím, kolik je ústavních soudců, ale 12 celkový počet, 4 senáty mi dali za pravdu ve 4 kauzách. Takže si myslím, že co se týká jako práva a jako prosazení toho, aby to opravdu to vodárenství soudci chápali, takže ušli obrovský kus práce nebo cesty. A dneska už i ti nižší soudci si dávají jo pozor, aby nerozhodovali prostě formálně. Jo. No tak to je velký úspěch. A aspoň nebo takhle, v rámci globálu se to může zdát být jako malinká kapička, ale v rámci zase toho posunu to je asi nějaký úspěch. Chci tě Radku zeptat. Zaznamenáš ty sám třeba větší zájem lidí okolo tebe nebo víc aktivistů, kteří by ti pomáhali, kteří by se začínali zabývat tímhletím tématem, protože já mám teda to štěstí, že já tě znám ještě ty roky zpátky, ne teda tak 20 let, to ne, to jsem byl ještě jako tutuňuňu někde na školce, ve škole, ale znám tě asi dobrých, já nevím, jestli je 7 let, 6 let, co o tobě vím, tak to téma bylo poměrně nový. Dneska už jako se o tom trochu ví, díky tvým velkým zásluhám, díky právě i tomu, jak působíš na lidi a tu informaci předkládáš. Víc se o to lidi zajímají? Vlivní lidi, který to štve? Nebo je to spíš takový, že víc se snaží tě dotlačit do toho, abys to vzdal? Hořící garáž, výhrušky. Jak se to mění? Mění se to dobře, špatně? Jak to ty hodnotíš v čase? Jsou tam dva pohledy. Pohled lidí nahoře, kteří jsou v té odborné rovině nebo v té výkonné rovině, to jsou poslanci, senátoři, zastupitele, vrcholoví zastupitele a dejme tomu soudci, případně policie. A pak dole. A já jdu oběma cestami a informuji všechny. Já to nerozlišuju, prosím vás, kdo je v jaké politické straně. Fyzicky je to tak, že v každé straně najdete 3% velmi slušných lidí, 3% neskutečných gaunerů a teď řeknu 94% lidí, kteří o tom nemají ani šajnu, někteří nechcou, někteří nemají na to fokus, někteří mají svých starostí dost, někteří jsou leniví a tak dále a tak dále. To znamená, je to o tom rozložení v těch politických stranách a najdete rozumné lidi v ODS, v ČSSD, v SPD, v Pirátech, prostě všude a opravdu najdete většinou v těch vedení těch politických stran najdete gaunery. To je ten obrovský problém, protože ti lidi dole jsou rozumní, ale oni se nedostanou do toho, oni se tam neprotlačí přes ten filtr. Víc to, co teďka proběhlo s tím Redlem, teď to krásně ukazuje. Jo, ve stanu znám spoustu lidí, kteří jsou s touto starostové, kteří fakt jako makají pro tu obec, bydlí tam, mají tam rodiny, jdou do hospody, jo, a ten chlap nemůže jít do hospody s tím, že se bojí, že dostane kriglem prostě, jo, takže a žije tam, bude tam žít, už tam třeba žili jeho děda, jo, a tak dál, takže on nepotřebuje něco rozkrádat, on chce, aby to fungovalo. Ale když se dostane nahoru
a zblbne a dostane se do toho kolotoče těch, toho vlivu, tak on, aby fungovalo financování politických stran, které jsem přesvědčen, že v České republice funguje tak, jak ukazovala kauza Gorila na Slovensku, prostě, že oni si rozdělávají prachy přes Kypr a přes tyhle ty offshory a chodí s nima v taškách a rozdávají je lidem, kterým řekne, dostaneš vždycky takový a takový bakšiš, a budeš na tomhle postu dělat to a to. A to je ten problém. To znamená vedení politických stran. Jo. Takže tady zhora je to v podstatě v tuto chvíli, řekl jsem to na tom senátu, 20 rozumných senátorů se postavilo za petici Voda je život. Nebo řeklo, že proti tomu nebude stát, ale většina řekla, petice je nedůvodná, všechno je vyřešeno. Prosím vás, to je úplně blbost. To je taková blbost, že fakt jako tohle zdůvodnění, když proto někdo zvedl ruku, tak buď je absolutně myšlenkově nebo jako mozkově prázdný, anebo je prostě namotivovaný tím, že nesmí jít, nebo má zakázáno prostě přemýšlet, jo? Takže zvedá ruku jak ocas. Tečka. Nefakt nemá smysl k tomu něco víc říkat. Jo? A pak je ten pohled ze spoda. Ze spoda ti lidi, prosím vás, selský rozum. Udělal bych to ze svojí studnou? Neudělal. Takže já jsem dalek k tomu ty lidi do něčeho manipulovat. Já předkládám fakta, máme datový portál, opravdu datový, který je postavený jako formou datové žurnalistiky. Co říkáme, dokládáme důkazy. Lidi nečtou, lidi jsou leniví a podobně, jenomže ta Voda je tlačí a oni vidí, že máme i výsledky. Jo? To znamená, to je obrovská věc. Nám se podařilo v podstatě půlku toho regionu, té republiky, když se podíváte, tak je v rukou městských vodáren. Ne objemově z pohledu tržeb, ale z pohledu rozlohy. V velké části těch vodáren jsme pomohli my tím, že jsme minimálně informovali, někde jsme podávali žaloby, někde jsme pomohli těm klíčovým lidem, kteří to začali bránit. My jsme třeba s člověkem z ODS, paní Hebnarovou, bránili vodárnu v Kroměříži proti lidem z ODS. Jo? S lidmi z ČSSD, paní Miková, jsme bránili lidem proti ČSSD v Náchodsku a tak dále. To znamená, fakt je to o lidech, není to o partajích. A ubránili jsme řádově 10 okresních vodáren, když jsme to počítali pro 4, to mě donutil jeden člověk podobně přemýšlející jako ty, mi říkal, proč to nemáte na stránkách? Já říkám, no, kdo by se s tím drbal? A on říká, tak to spočítejte aspoň pro ty největší, nebo pro ty dvě v Čechách, dvě na Moravě. Tak jsme zjistili, že jsme ušetřili těm lidem 2 miliardy korun. V ceně vody, které by zaplatili a skončilo by v zahraničí. Těm městským vodárnám, těchto 4 regionů, to přineslo 2 miliardy dotací. To znamená, to jsou 4 miliardy. Myslím si, že máme být na co, jak svým způsobem hrdí. A to není, to je, ty víš sám, že já nejsem zrovna moc typ, který bude stát a říkat, jo, Radeček je dobrý. Jo. To je jako důležité pro mě bude, až ta Voda bude fakt jako zachráněna. Jo. Ale ten první krok, že se to podařilo zastavit, to hodnotím velmi pozitivně. A to bylo tím, že se přidali rozumní lidé ze spodu a pomohli vytvořit tlak na ty politiky na té nižší úrovni, kteří to nerozkradli nebo znemožnili to rozkrást. Ale ten parazit se nám dostal už do toho těla. Teď to bylo takové, že oni šli na nás venku a tam ještě se otřepeš a prostě imunitní systém zafunguje a nepustíš ho dovnitř. Ale tam, kde on se prorval dovnitř, tak dostat parazita z těla je samozřejmě daleko těžší. Protože ten parazit co? No on je spokojený. A on na rovinu ví, že imunitní systém neboli politici, soudy a i policie jako v podstatě bude nefunkční, protože dostává špatné signály, anebo nechce. Jo? A v tu chvíli, kdy chcete ho vyhnat ven, tak to je samozřejmě daleko těžší. A proto to trvá tak dlouho, a až teprve teď ty soudy nám začínají dávat za pravdu, tak v okamžiku, kdy mám v rukou rozsudky, tak jsem začal bombardovat ty politiky a v podstatě je mlátím těmi rozsudky po té hlavě a říkám, tady si to přečti a začni makat, protože jinak tam nemáš co dělat. A to si dovedete představit, že když to řeknete tomu panu Vystrčilovi, nebo těm senátorům, mně se strašně líbí pár senátorů, kteří mi říkají, pane Novotný, vy jste pro ně strašný problém, protože vy kašlete na to jejich ego a oni jsou všichni strašně namyšlení. Jo. To mi řekli pár senátorů, mi to takhle řeklo. Pozor na to, senátoři jsou hrozně namyšlení. Musíte s nimi v rukavičkách. Já říkám, v žádné v rukavičkách. Rukaviček bylo dost. 20 let byly rukavičky. Pryč s rukavičkama a buď budeš makat, anebo jdi ven. A pracuj, živ se, rozkradej vlastní majetek, ale ne státní. Jo? A my jsme s tímhletím fakt do toho teďka ten rok 2021, my jsme jim dali všem materiály, důkazy, rozsudky, dali jsme si s tím tu práci, že jsme fakt i nad tím seděli 10 lidí. Umřel mi pan Hečko, což je bývalý politik
ČSSD, který má spoustu lidí, kteří ho znají z regionu, seděl se mnou po nocích, dávali jsme dohromady, jaké informace těm politikům nahoře dáme, aby to pochopili, protože oni jako, taky jsou to laici, jo? Takže pokapka, mateřská školka, základní škola, střední škola, vysoká škola, jo? Ani je neučíme derivace, když neumí poznat, co je větší a menší číslo. Jo? Tenhle ten chlap se mnou odsouhlasil první díl a za 10 dnů dostal covid a za 10 dnů bylo po něm, za 20 dnů byl prostě mrtvý, jako jo. Nechápu, proč zrovna tíhle lidi, jo? Protože to je chlap, který měl fakt jako auru v celém tom regionu, že to je velmi slušný člověk a hodný. Jo? Ale to tak možná i proto to se stalo, jo? Aby si lidi uvědomili, že o ty lidi můžou taky přijít. Jo? Ale tady je ten problém, že narážíme pořád na tu gumu, kde oni zatím jsou schopni jak kdyby to odpružit a tváří se, formálně prostě projednali petici, máme to na stránkách zdokumentované, lidi, když si toto projdete, tak budete mít chuť vzít vidle a ne je házet z okna, rovnou je napíchat těma vidlema, protože to je neskutečné, co se tam dělo. Jako jo. Oni dokonce brání tomu, já jsem byl na jednom jednání, které mě pozvali na jednání z Ostravy, já jsem ze Severní Moravy, z Vyjarnovské království vedle Frýdku místu a jel jsem do Prahy na 10 minut. Petiční výbor petice vyhradil 10 minut na projednávání petice Voda je život při rozhodování o jejím ukončení. Tože jeli byste tam? No asi ne, že? Proč? Tak, a ještě tam napsali, že nesmí vystupovat zástupce petentu. To znamená, že si tam můžu sednout a poslouchat, co oni 10 minut povídají a pak jedu domů. Já jsem tam jel a tam to vám řeknu, protože to bude perla, která fakt ho pochopíte, nehaž perly sviním. Tam jediný dotaz, který padnul, tak pan Chaloupek vstal a řekl, no je škoda, že tady není zástupce petentů. A bylo mu řečeno, ty sedí jako host, on tady nesmí vystupovat, on tu sedí tady v zoku. No já bych se strašně rád zeptal, kdo mi posílá ty maily a ptají se mě furt ti lidi, co si myslím o informacích, které jsem dostal k tomu, co se páchá v tom vodárenství, které jste poslali nadačním fondem. Já na to koukám a říkám, já nemůžu vystupovat, já jsem tu jako host, já vám k tomu nemám co říct. To byste museli odhlasovat, že můžu prostě oficiálně nastoupit. Oni odhlasovali, že musí oficiálně nastoupit, já jsem mu řekl, že jsme lidem informovali, že jsme to předali a lidi, když se mě ptají, co si myslí, takže já s ním mluvit nemůžu, že? Nemůžu. Tak se zeptejte svého politika. Mě to tak uráží, mě to prostě, já jsem dostal 43 mailů, lidi se mě furt ptají v podstatě na to tež. Já to mažu, já neodpovídám. Na rovinu pro mě v tu chvíli, to je člověk, který jako natočil Večerníčka, Vydryska a tak dále. Jo. Já jsem zíral a říkal jsem si, chudák jako lidi, co to tu máme. Jako jo. No a perlu tomu udělal pan Drahoš, který řekl, pane Chalupku, v klidu, takové maily jsme dostali všichni a my to mažeme. A pane Novotný, vy jste řekl, že nám pošlete ještě něco a nic neposílejte. Cílem petičního výboru je ukončit šetření petice a ne se dále zabývat petici. A materiály a důkazy. Takže pro mě dobrá zkušenost, potvrdilo se to, co jsem věděl do té doby, že prostě politikům se nevěří, politikové se prověřujou. A jak já říkám, žádné je v rukavičkách. Prostě tu máš fakta a makej. Nechceš makat, OK, je třeba to zveřejňovat. A my to teď děláme v rámci toho Senátu. Vytáhli jsme všechny, kteří budou v roce 2022, jim končí teďka mandát. Uděláme profil, uděláme takhle hlasoval o vodě, tohle nedělal, dostal to, nikdy nic, nebo tenhle naopak reagoval, tenhle se za nás postavil. Ať lidi ví a ukončeme volby na slepo. Prostě když už někdo, tak ať se předem vyjádří, jak to má být s plynem, elektřinou, vodou. A pokud řekne něco rozumného, anebo řekne dokonce doloží, že něco dělá, tak ho volme. Pokud neřekne nic, tak ho nevolme, protože ti lidi pak vám řeknou to samé, co Chaloupek. Mě otravuje, že se mě někdo něco ptá a on teďka obchází lidi a říká, volte mě, povídejte si se mnou. Říká, proč bych si s tou povídal, ty už si všechno řekl, jo, ty tam prostě nepatříš. Toč večerničky, jo, ale rozhodně nepatříš do Senátu. Prosím vás, to říkám svůj názor, ale já myslím, že když si poslechnete. To je konec této debaty. Já jsem naštěstí udělal to, že jsem pustil si mobil a začal jsem si nahrávat, co oni tam říkají, protože prostě vím, že oni pak do novin dávají informace, že tam nikdo nebyl, nebo že se vyjádřil nějak jinak.
Mně nenapadlo, že to bude tak užitečné, že jsem to udělal v té době, protože když jsem se pak podíval na zápis, tak ten to, co já jsem odpovídal a to, co oni odpovídali, tam vůbec není. To, že oni odmítli další důkazy, fakta, rozsudky, to tam není uvedeno v tom zápise. Takže jsem vzal přepis a poslal jsem jim, říkám, doplňte zápis. Oni to odmítají udělat. Prosím vás, Senát odmítá uvést pravdu z zápisu z jednání petičního výboru projednávající petici, kde je 31 tisíc lidí v tu dobu bylo. Tak kde to jsme? Jako kde to jsme? V rukavičkách? No v žádném případě v rukavičkách. Ti lidi tam prostě buď, zaprvé, pravda by v tom zápise měla být, o tom jsou rozsudky, o tom není diskuze. A za druhé, když ten Senát by měl být výkvět toho, kdo to tady vede, kdo na to dodržuje úplně nejvíc, kdo dbá na každý ten detail, který normální člověk ani nevnímá, ani neví, že tam je. Jo. Takže znamená, a když se toto děje s tou vodou při projednávání petice o vody, co se děje při projednávání petice o zbraních, o zemědělství, o čemkoliv jinak, prosím vás, totež. Totež. To znamená, my si rozhodujeme, kdo v tom senátu sedí. To znamená, máme obrovskou moc, o které jsme si asi nikdy nějak jsme o ní nepřemýšleli, ty věci i měnit. A myslím, že teď to je vidět. Vím, že do Senátu jde paní Hamplová, vím, že pan Nielsen vystrčila ze Senátu, prosím vás, jo, já si půjdu, do něčeho bude třeba tlačit, budu tlačit, co to půjde, protože ten tam fakt jako nemá co dělat. Můj názor, jako samozřejmě říkám vždycky svůj názor a moji zkušenost, jo. Ale rozhodně není to tak, že jsme bez zbraní. Co jsi říkal hezky s tím seznamem těch politiků nebo senátorů, jak hlasují. A oni podobné věci vznikaly i v období schvalování třeba pandemického zákona nebo dalších opatření, že opravdu lidi začali být politicky aktivní a začínali dělat ty seznamy a tabulky, kde dávali, jak daní politici hlasovali, nehlasovali. A to si myslím, že je fajn aktivita občanská. Radku, ty jsi to trochu naznačil. Co je tedy primárním cílem nadace Pravda o vodě? Jaký stav je podle tebe ideální v České republice? Za jaký stav ty usiluješ a za jakým jdeš? Já jsem to řekl v podstatě na začátku. Když se podíváte na tu mapu, tak ona je z půlky modrá, to znamená v rukou města obcí a z půlky v rukou koncernu. To znamená, aby byla celá modrá. A modrá ve smyslu voda, infrastruktura, prodej vody, peněžní toky a zisky z vody ovládají městské nebo krajské vodárny. To je jeden princip. Druhý princip. Vše, co se od lidí za vodu vybere, skončí zpět v tom vodárenství. Nic neteče do ciziny, kde žádnou vodu neodebíráme. Třetí. Voda je prodávána jako veřejná služba. Nevím, jestli chápete, co je veřejná služba, ale je to princip takový, že to není zdroj podnikání. To je legislativní pojem. Protože ze zákona podnikání je činnost vykonávána za účelem dosažení zisku. Kdežto veřejná služba je služba vykonávána ve veřejném zájmu. To znamená, žádný zisk není priorita. On tam může být třeba na generování zisku na budoucí investice, pro spolufinancování s dotacemi, vždycky musíte něco dodat, ale není cíl ten krysý závod, běžím a dělám zisky, zisky, zisky. Jo, my jsme se zblbli, ta naše generace, nebo ta generace teďka, co je, ta je úplně mimo. Prostě jediné kritérium lidského chování je zisk. No to je, jestli tohle akceptuju, tak rozdejte zbraně a prostě ať to ty pár lidí přežije, ať si tam potom s těma penězma dělají, co chcou. Jo. S holým zadkem jsem se narodil, s holým zadkem odejdu. A důležité je, co jsem mezi tím pro to, aby tady ti lidi žili spokojeně a já i moje rodina udělala. Ne, jestli mám tady 20 aut v garáži. Jo. Jestli si někdo myslí, že to je ono, tak si myslím, že za tom je zbabělost. Ti lidi se bojí, ti, co hromadí ty prachy. Já neříkám, že peníze jsou špatné. Peníze dávají obrovskou možnost dělat užitečné věci, to, ale většina těch lidí na těch penězích spí a bojí se, že je dříve nebo později někdo odhalí. Jo. Takže o tom se teďka, o těchto lidech se tady bavím. Jo. To znamená závěr toho, co jsi řekl, voda, plyn, energetika, teplárenství. Zpět do rukou státu nebo krajských subjektů, spravovaná jako veřejná služba. To znamená žádné kšeftování, žádné dolování zisku, ať už s emisními povolenkama nebo přeprodej. Dobře, prodávejme energii nadbytek, prodávejme přes burzu. Jo, kde ať si na tom čas generuje. Ale proč máme, prosím vás, stavět Dukovany a Temelín? Zaplatí to z naší kapes, to neplatí ani ten čas, to platí státní rozpočet.
my to zaplatíme a pak na tom bohatne nějaký Němčour nebo prostě nějaký, a to ani bacha, kdyby ti obyčejní Němci, jo, protože já mám rodinu v Německu a v Kanadě a v Austrálii a můžu vám říct, že ti lidi tam žijou úplně normální život jako my. To nejsou lidi, kteří by byli za vodou nebo něco podobného. To znamená, ten princip v tom vodárenství je úplně stejný. Ono to platí pro všechny veřejné služby v podstatě. Kde je vztah, nějaké, i to zdravotnictví se dneska stává v podstatě, dostává do podobného modelu, o tom se taky nemluví. A stejné pijavice, které to rozkrádali ve vodárenství, to v podstatě dělají teďka v tom zdravotnictví, ale to bychom se dostali k jinému odvětví. Jo? To znamená, je to jednoduché. Voda spravovaná jako veřejná služba pro lidi, lidi to všichni platí, jediný, kdo to celé platí, jsou lidé. To znamená, musí to sloužit těm lidem. Jako na tom nic jiného není, když do něčeho investuju, tak to má sloužit mi, a jestli z toho je nějaký výnos, tak ten výnos má sloužit mi. A ne někomu, kdo prostě se tam nasáčkuje, protože si koupí pár politiků. Je to srozumitelné? Je to srozumitelné, zcela. Jinak já vás zdravím v tomto rozhovoru na blogu Zákony bohatství na YouTube. A mým hostem je Radek Novotný, což je zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě, také jeho předseda. A bavíme se o nejenom o plynu, který tady jsem vysílal elektřině, ale také právě dneska o vodě, což je taky důležitý zdroj. Je to energie, je to něco, co je velmi života, řekl bych, důležité, nejenom pro firmy, ale také samozřejmě pro každého občana. Radku, ještě blížíme se k závěru, že ti položím pár posledních otázek. Často teďka probíhá debata ohledně Babišova vláda versus Fialova vláda. Měli jsme tady nějakého pana premiéra Babiše, spoustě lidem se nelíbil, zase spoustě lidem se líbil. Máme tady nového pana premiéra Fialu, mnoho lidí si slibovalo změnu, mnoho lidí také si neslibovalo změnu. Jak to vnímáš ty se svojí nadací v jednání s těma dvěma entitama? Zaznamenal jsi nějaký zájem od nějakého z premiéru nebo z nějaké vlády větší? Máš tam nějaké porovnání nebo nějakou chuť, iniciativu, nebo je to úplně irrelevantní a jsou to ty samý hráči? V podstatě jsi na všechno odpověděl, ale já to rozdělím, protože chápu, na co se ptáš. Prosím vás, za 20 let v České republice se vystřídalo moře vlad. ODS, ČSSD, já nevím, dokonce zelení tam byli a různí KDU a všichni, zpravice, levice. Prosím vás, nic takového v podstatě v České republice neexistuje. Oni jsou všichni stejní. Všichni jsou stejní. Já jsem nedávno jsem měl rozhovor s paní Hamplovou, myslím, že na tom není nic špatného, jsme se spolu bavili a ona, jak došli na tu její kandidaturu a já jsem říkal, podívejte se, Babiš je oligarcha. Všichni to ví a je to pruser, je to pruser. Babiš je zajímá to, co každého oligarchu prachy a vlastní prospěch. Všichni to ví a vlastně jsou na to všichni připraveni. A teď přišlo něco, co je ještě horší. Protože Babiš má nějaké prachy a umí v tom nějak chodit a podobně a je hrozný. Ale tady ti pánové dokonce nejsou oligarchové, to jsou loutky oligarchů. A to je moje definice toho, co tam přišlo. Nezlobte se na mě, jako já vím, že teďka vemu spoustu lidem iluze, ale ta iluze je, jako žít v iluzi je daleko horší, než si nalít čistého vína. Jo. Ale jako pan Fiala v roce 2012-2016, co to dělá Evropská unie? Ona nám tu, my nemůžeme vzít 16 000 uprchlíků. My jako neexistuje, že se nám tady bude spát nějaká entita. Zájem nás je prioritně zájem občanů. Babišovi v diskuze říká, proč vy nejdete do Evropské unie, ať zruší emisní povolenky, když je to přežitek, když je to nesmysl, spekuluje se na tom. Já to mám zdokumentované, tyhle ty jeho vykřiky, protože když to říká, jsem říkal, počkej, ty se dostaneš to, tak úplně otočíš. Jako jo. Úplně otočil. Vy jste dělali rozbor toho jeho proslovu. Já jsem byl zrovna v Praze, když jsem tam byl na nějakém sezení, které bylo celkem důležité ohledně trestních věcí v rámci vodárenství s právníkama. A říkal jsem, nebudu si kazit večer, pak jsem říkal, já si to poslechnu, protože chci mít na to nějaký názor, ať neposlouchám, co lidi říkají na Facebooku. Já si dělám fakt většinou názor sám. Jo. A takže jsem si to poslech a říkal jsem si, kurník, on tam něco řekl, co je docela, a já teď mi to nesedí. Říkám, dobré, nebudu o tom přemýšlet. Ráno jsem se zbudil, pustil jsem si to podruhé a všimněte si, pak jsem to tam našel. Pak jsem říkal, přesně toto tady zvoní. On řekl,
nemůžeme kvůli 30%, budeme kupovat zpátky elektrárny. Já říkám, do prdele, tak to už jsme zase v tom vodárenství. ODSka to rozprodala peněžní toky, ale trubky vlastníme a musíme do nich investovat. To znamená, my si koupíme zpátky zásobníky, my si koupíme zpátky elektrárny, my je sami postavíme, postavíme další jadernou elektrárnu. Super, všechno to zaplatí lidé, ale peněžní toky nemůžeme vzít, protože těch 30% by se nás zlobinkovalo. A emisní povolenky pan Fiala už neřeší najednou, tak s nima mával před volbama tomu Babišovi a oprávněně třískal tomu Babišovi o hlavu. Jo. To znamená, odpověď na tvoji otázku je, ani jeden nedělá pro tu, musí tam přijít noví lidi. Jsem rád, sledoval jsem v nějakém kontaktu s panem Reichlem, kde se to teprve vyvíjí, částečně se sledujeme s paní Hamplovou, už nějaké léky, ona mimo jiné zastupovala starostu Němce, když na něho vystartovali v Kroměříži koncernofilové s křivým obviněním, že udělal dohodu měst a že to je protiprávní a že on se na tom obohatil a já nevím co všechno. Trestní oznámení mu bylo sdělené, tak jako mým bylo taky sdělené trestní stíhání. Jo? U mě to trvalo 19 dnů, u něho to trvalo 2 roky. Jo? Takže ona je v obraze z vodárenství. Ale je třeba pomoct těm rozumným lidem. Rozumným lidem, to, co děláš ty, je cesta. Otevřít tu problematiku, aby lidi měli šanci si v tom trošku zorientovat, ať si pak najdou informace, kdo chce nebo nechce, a pak to mohli podpořit. Proč bych nepodpořil paní Hamplovou? Já neříkám, že budeme mít na všechno stejný názor, ale na to gro máme stejný názor. Jo? A to ani nejde mít se vším na stejný názor, to je v pořádku. Jo? Takže to je jedna věc. Druhá věc, ještě bych možná na konci chtěl vysvětlit, proč nadační fond a co jo, protože to je důležité trochu oddělit. Prosím vás, nadační fond vznikl, jsem zakládal v roce 2017-18, protože mi v podstatě nadační fond proti korupci i Transparency International řekl, že se tou vodou nemůžou zabývat, že na to nemají tým odborníků a že mi doporučuje, založím nadační fond. To byl jedno závažičko, že prostě tým odborníků, tak ať máte představu, nás je 5, jako jo, to není o tom, že bych měl 30 lidí kolem sebe. A druhá věc, já jsem zažil neskutečné věci kolem toho, abych toho nechal, které byly postavené prostě jak na gangsterských praktikách úplně drsných, tak i na gangsterských praktikách typu, že mi nabídli 49 milionů za to, že prostě si koupí pravdu o vodě, jako web, a já budu toho stále tváří. Když jsem to odmítl, jakože jsem to odmítl, a odmítl jsem to tak jako elegantně, že jsem jim řekl, prosím vás, jak můžu být něčeho tváří, když to prodám, jako, no ne, vy jste strašně důležitý pro to, vidíte, vy to dělá 20 let, ta hodnota je ve vašem tváři. Já říkám, to je pravda, no, ale vy to předáte někomu jinému, nebo potom změníte obchodní strategii a jak budu něčeho tváří, jo? A no ne, vy jste ten nejhodnotnější. Já říkám, tak dejte to na papír, pošlete to našim právníkům, oni se na to podívají, jak to tady je ošetřené, abych toho zůstal tváří a nic se neměnilo a můžeme se o tom pobavit, jako jo. No oni samozřejmě nic neposlali, pochopili, že na tohleto, že prostě mě prachy nezajímají, v tom tyhle to rozhodně ne. A já nevím, za 3 týdny na to jsem přišla trestní oznámení, nebo ne, přišla žaloba Veolia na mě, že poškozuje její dobré jméno a za půl roku další žaloba Veolia, že jsem jejich konkurent. Jako jo. To znamená, moje reakce byla prostá. Pojďte do žaloboží, budeme si povídat o tom, co tady pacháte v republice. Jako jo. Já jsem věděl, že to mají postavené na tom, že mě budou 3, 4, možná 10 roku sát. Energeticky, časově, finančně. Ale že nemůžu vyhrát. A to je věc, kterou bych možná chtěl vysvětlit. Do takového stavu se může dostat v České republice v podstatě každý, kdo něco brání. Víš, covid, víš, lidi, kteří se prostě... Já jsem neočkovaný, prošel jsem covidem, ne úplně lehkým, ale mám na to svůj názor. Prostě když po mně někdo chce, abych si nechal nějaký sarek píchnout do ramene a mám podepsat papír, že ať se mi stane, co se stane, tak on za to nemůže, tak jestli jde do petle. Jo? To jsem řekl ještě hezky. A druhá věc je to, co tady bylo, rozdělování lidí na bílé, černé, očkované, neočkované, prosím vás, tím jděte taky do pytle. Jo. Rozhodně ne do děcek. To je můj názor. Samozřejmě tímhletím některé lidi asi i odradím, ale je mi to fakt jako jedno, já říkám svůj názor a za ním si stojím a vím proč. A tohle platí samozřejmě i pro tu vodu. Já v té vodě jsem zakládal nadační fond, aby lidi, kteří se dostanou do podobného
kdo chtějí něco dělat, ale bojí se, tak v okamžiku, kdy jsou s nějakou formou spojení pod tím nadačním fondem, tak ta stovka, dvě stovky, tři stovky, najednou je obrovský jiná v okamžiku, kdy to dělá 100 lidí, 1000 lidí. Jo? A můžete si dovolit zaplatit právníky, který sám nemůžete. Když na vás někdo zaútočí, tak nadace o tom napíše a věřte tomu, my máme 53 000 lidí na Facebooku. Jako jo. To nejsou lidi, které jsme získali tím, že jsme udělali soutěž na mobilní telefon. To jsou lidi, které se tou problematikou prostě prokousávají v rámci vlastního regionu a šíří to dál a věří tomu a dívají se na vodu, jak stejně jako ty a já. To znamená, proto vznikl nadační fond, aby se lidi mohli spojit. Aby se mohli vlastně jako ty síly, protože ti darebáci se spojili. A co chcete, jak chcete porazit jako jedinec darebáky? Neporazíte. Prostě musí, my slušní lidi nebo rozumní lidi se musíme spojovat dohromady a tam, kde můžeme si pomoct. A toto si myslím, že funguje. Soudy platím 20 roku já, protože nadace ještě neexistovala, když já jsem začal podávat žaloby. Kdybych tušil, a to se zase přiznám, já si, jako nejsem prosím vás žádný Sandokan, nebo já nevím, ten, jak lítá s tou rukou, abyste mě viděli, jo, prostě nejsem. Já jsem úplně normálně, jenom jsem řekl bych víc na strany než spoustu jiných lidí, protože jsem to pochopil dřív. To je jediný rozdíl mezi mnou a Tomášem Blokavcem, jako jo, protože kdybys ty věděl, já se vsadím, že kdyby ty zvěděl ve tomhle věku, kdybys věděl to, co já, tak to začneš dělat taky. Protože se prostě budeš bránit a bráníš to, aby to fungovalo, ne, aby jsme tady byli prostě otroci ve vlastní zemi. Jo. Takže soudy financuju já, protože na to nadace jednak nemá aktivní legitimaci a jednak na to nemá ani finance. A kdybych nedělal akvizice fúze předtím, kdybych neměl nějaké zajištění, tak jsem nebyl schopen to ufinancovat. Taky spoustu soudů jsem prostě musel zrušit, protože nebo nedotáhl, protože jsem prostě nebyl schopen financovat ten boj na 10 frontách. Jo. Ale to se naštěstí těmi rozsudky ústavními lepší. A teď hledám parťáky na trestní právo, nějaké kvalitní, protože mám na obchodní právo, teď hledám opravdu právníky, které zase udělali bychom sbírku, domluvili bychom se s lidmi, vysvětlili bychom, udělali bychom darovací projekt, kde by bylo jasno, že pojďme zavřít dva největší gaunery v České republice, nebo ať skončí s podmínkou, prostě, ale ať musí vracet, ať je jasně prokázáno, tenhle tunel realizoval tenhle a tím pádem to nebude možno dále realizovat. A tam, kde to je zrealizované, se to bude sypat jak domeček z karet. A pojďme vrátit postupně tu vodu zpět. Jde to čtyřmi způsoby. Ukažu, jestli to nevím, to, jak si to dobře ukazuju. První, tam, kde je to protiprávní, prokázat, že to je protiprávní, dostat zpátky prodané části fabriky, to, co bylo vyvedeno protiprávně, je to, co je neoprávněné obohacení a způsobené škody. Nejlevnější, nejtěžší, časově relativně dlouhá, ale já jsem z toho ušel už spoustu času, takže soudci jsou v obraze, takže není to tak, že bychom byli na začátku, ale pro občany nejlevnější varianta, jak se dostat zpět k vodě, k tomu těm penězím, protože se budou vracet prachy, lidi budou jasně vidět, to je darebák, to není darebák a ta voda se vrátí tak, jak když vám někdo vrátí ukradené auto. Druhá varianta, ty smlouvy, které se tam uzavřeny s těmi překupníky, co jsou uprostřed mezi tou vodou a tou studnou, jsou na dobu určitou. Ta smlouva třeba tady v Ostravě končí v roce 25. Neuzavírá další. Teď jsme se o tom bavili s panem Brejchlem. V okamžiku, kdy fabrika nemá kontrakt na provozování, tak hodnota té provozní fabriky je nulová, nebo prostě je zůstatková hodnota aktiv. Nechci tady jít do ekonomických těch. To znamená, ten, kdo si to nechá, nemá provozování, už potom vytváří zápornou hodnotu, nemá z čeho generovat zisk. To on vám to rád prodá. Když mu dáte i jako slušnou cenu, tak dokonce odejde i s relativně čistým štítem, kdy na tom nemusí prodělat. Ale my nezaplatíme miliardy nebo prostě šílené páky. To je druhá varianta. Třetí varianta je vyhlásit, když bude vyhlášený nová soutěž o nového provozovatele, tak prostě přebít tu nabídku toho koncernu, nebo udělat legislativu tak, že oni nejsou schopni v podstatě některé té legislativní podmínky splnit. A tam jedna z podmínek, která by mohla být, že pokud chcou provozovat, tak musí financovat i investice. Prostě proč by měli jsme my financovat koncernům investice? To mi fakt jako hlava nebere. Jo. A třetí, ta čtvrtá je úplně ta nejkrajnější, to je Severní Morava, to je problém, protože tady se politici fakt jako pomátli úplně. Tady je prodané jak trubky, to je těch 10%, o kterých jsem mluvil na začátku. Tady prodali jak prodej vody, tak i trubky. Tak prostě udělat
systém, kdy se řekne jasně, je tady ekonomický problém, máme tady vojenský problém, upravuje se legislativa, zisky z toho jsou povoleny 0,001%. Nevím, jestli jsem to procento řekl správně, ale to je jedno, minimalizovat zisky, které oni z toho mají. Pokud nechcete, OK, prodejte akcie, stát to koupí. Za korektní cenu, stát to, prostě je to vyvlastnění, nebo je to jako znárodnění, ale za korektní cenu není to prostě to, že vyženeme s bičem ty bělochy z té Afriky. Jo. Dostanou slušnou cenu, prodají akcie, bude to vlastnit kraj nebo stát a prostě už se z toho přestane kšeftovat. Prosím vás, toto není žádný komunismus. Toto mají postavené v Izraeli, jako tohle to je venku, kde funguje ten systém, kde už se poučili z toho, co se musíme poučit i my. Takže řešení je, my jdeme cestou ze spodu vytváření toho tlaku. Ta cesta je dobrá, protože jeden z těch senátorů mi řekl, pane Novotný, děláte to dobře. Za prvé dáváte důkazy, kterým oni nejsou schopni vzdorovat. Za druhé děláte to veřejně, oni ví, že to ví veřejnost. A já říkám, jasně, oni se politici se bojí jenom veřejného mínění a voleb a rozsudku. A on říká, přesně, jo. Já říkám, takže my v tom budeme samozřejmě pokračovat. On říká, pokračujte, protože těm rozumným lidem pomáháte v té politice. A pak musí růst ten tlak z toho zespodu, to znamená, on řekl, sežeňte 100 000 podpisů. Z 30 000 podpisů už byli vykuleni, protože takový petic tady moc nebylo. Sežeňte 100 000. My jsme za půl roku sehnali o dalších, my jsme měli 30, dneska máme 52. A já říkám, u vody bychom měli být schopni dát i 200 000. Tu vodu potřebuje každý. Jo. Samozřejmě na rovinu, já to nedělám tomu marketingově, že bych platil velké reklamní kampaně na to, aby mi lidi podepsali petici. Já to fakt nechávám hodně na těch lidech, protože ta kvalita těch lidí, kteří to udělají srdcem, je úplně někde jinde, než když to udělají za to, že zaplatí 20, jenom že za to někde kliknou. Jo. Ti lidi většinou už tomu rozumí. Ta cesta je delší, ale kvalitnější. A hlavně na rovinu, když mě někdo zastřelí, kdyby mě někdo zkoušel zastřelit, protože mě vyhrožovali i smrti, jako já jsem to fakt zažil dost, ale tak to nikomu nepomůže, protože těch lidí, kteří jsou kolem mě, je poměrně dost z pohledu toho, té kvality. A hlavně ti ostatní lidi už o tom ví. Jinak poslední věc, k této tématu už dám pokoj. já nevím, teďka řeknu asi 4-3 týdny před tím, co se stalo, měl diskuzi ohledně Slovenska s panem Kuciakem. Jo. S tím, že já mám kamarády na Slovensku a že přidáme na... Já jsem Čechoslovák, já jsem se narodil v Československu, já jsem Čechoslovák. A říkal jsem si, kolik oni začínali na tom stejně jako my, jak oni to tam mají. A tam je to trošku složitější, takže jsme hledali nějaké Slováky, s kterými by to šlo zmapovat. No a samozřejmě nalezli jsme na Tima Nicholsona, který tam stál kauzu Gorilla, nalezli jsme na propojení Veury a Penty a prostě mafiáni tam. A došli jsme i na rozhovor s panem Kuciakem, že tu mapu udělám. Bohužel jsme ji neudělali s ním, protože se stalo to, co se stalo, že ho zastřelili. A zastřelili ho stejní grázlí, kteří jsou i u nás. Jako jo. Ale tu mapu jsme nakonec udělali díky tomu, že jsem okamžitě oslovil Slováky, že jsme na tom s ním pracovali a Slováci teda pomohli jí dát dohromady. To znamená, na našich stránkách najdete srovnání Česko-Slovensko, ceny vody třeba, a zjistíte, že oni mají 20% DPH a řádově o 20-30% levnější cenu vody než u nás. Jo. To znamená, mají vyšší DPH a nižší cenu vody. Když se podíváte na Bratislavu, Prahu, tak je to, já teď řeknu 70-110, jo, takže je fakt jako dost velký rozdíl, jo. To znamená, je to o lidech, prosím vás, přestaňme spoléhat na to, že nám někdo pomůže, na to zapomeňte, nikdo, to se podívejte, jako v okamžiku, kdy ten Fiala začne blekotat, nenecháme vás padnout a přitom nedělá nic, jo, tak kdo tomu věří, tak jako tak, ať se probere, ale hlavně lidi, kteří tomu nevěříte, je fakt třeba pomoct těm rozumným lidem, aby se do té vlády dostali rozumní lidi, nebo do toho parlamentu, do těch senátů. To je na nás, protože tohleto právo máme my. A to je můj apel na vás ve všech, a nejenom ohledně vody, to je fakt jako ve všem. Začněte používat selský rozum, vy ho používáte, ale začněte k tomu i něco dělat. To znamená, začněte se ptát těch lidí, a to je takový návod, možná s tím bych i skončil za sebe, zeptejte se každého politika na to odvětví, které vás zajímá a úplně jednoduše tu otázku máme u vody postavenou. Kdo má mít v rukou vodu, trubky, prodej vody, peněžní toky a zisky z vody? Městské vodárny nebo koncerny?
A máte dvě, tři možnosti, co vám řekne. Městské vodárny nebo stát, veřejný sektor třeba, to je jedna. To je A. B. Koncerny, víte, oni to dělají líp a podobně. Jak to může vědět, že to dělají líp, když v životě je to problematiku? Dolož to. Na to je úplně jednoduché. Dolož to. Kolik se investuje do té infrastruktury, když to má v rukou koncern? Kolik, když to má v rukou městská vodárna? A třetí, víte, já nevím. Nebo mlčí. Ty jsou úplně nejhorší. Protože ten první aspoň má nějaký, ten druhý má aspoň nějaký názor. A v okamžiku, kdy mlčí, tak tam nepatří. Protože takových těch, co, jako já nechápu, jak v politice může existovat zdržel se hlasování. Oni rozhodují o nás a on se zdrží hlasování. Někdo navrhne kravinu a on se zdrží hlasování. Tak to v podstatě podporuje, ne. Ten člověk by měl mít názor, ano nebo ne, je to dobré, není to dobré. A měl by schopen být ho obhájit. Samozřejmě to jsme teďka někde, kde zatím jsme se nedobrali, ale já bych velmi rychle zrušil, zdržel se hlasování. V okamžiku, kdy někdo řekne, že se zdržel hlasování nebo neodpovídá, tak tam prostě nepatří. Děkuji. Jo, pravda, ale teďka se zvedlo na petice. Já jsem záměrně do toho nevstupoval, protože informace, které dáváš, jsem nechával plynout, aby si potom každý divák udělal svůj vlastní obraz bez nějaké mojí vehemence, protože si myslím, že to hezky tak jako splývalo. A vy nám napište, jak vnímáte to, co tady říká Radek. A jak to s vámi, co to s vámi dělá? Souhlasíte? Nesouhlasíte? Samozřejmě nemusíte souhlasit úplně se vším, klidně napište svůj názor. My tady s Radkem bojujeme o vaše právo nesouhlasit. Vydělejte prosím to samé, na tom je založená zdravá demokracie. A děkuji moc za vaše komentáře. Také zároveň budu rád, že budete odebírat, případně sdílet tento rozhovor dál, protože věřím tomu, že je velké množství lidí v České republice, kteří žijí v takové té sladké nevědomosti. Teďka řešíme plyn, řešíme elektřinu. Ještě před pár lety, kdyby na to někdo takhle vehementně upozorňoval, tak si myslím, že dneska nemusíme být v tomto srabu, v kterém jsme dnes. A je důležité to řešit zavčas. Takže poprosím vás, opravdu sdílejte rozhovor dál. Voda je, nebudeme tady asi mluvit o tom, jak je důležitá. Důležité je samozřejmě i to, kdo ji vlastní. A o tom je tento rozhovor. Radku, já ti moc děkuju. Děkuji ti za tvoji práci, za tvoji vehemenci, za to, co děláš. Patříš do toho energetického pole outsiderů, vizionářů, které já v Zákonech bohatství vítám. Jsi vždycky v budoucnosti vítám. Rád budu sdílet tvůj obsah. Dal jsem odkazy dolů na tvoji torbu. Já jsem pochopil, že tvá výzva, když to řeknu úplně bez stručnosti, je dvojího charakteru. Jedna možnost, jak můžete podpořit tuhle tu chvíli, je se zapojit do petice, případně odebírat Radka. Pokud to tak cítíte, samozřejmě poslat nějaký finanční příspěvek na právníky, které Radek potřebuje. Druhá cesta je ta ze zhora, to znamená opravdu vědomě vybírat senátory a politiky. Ne na základě nějakých líbivých reklamních keců na billboardech, porazíme nějakého jiného politika, co jsme teďka viděli, že nám zvítězila teda politická, nějaký politický hybrid, který v podstatě opravdu utáhl ten marketing na boji proti svému konkurentovi. Ale vidíte sami, že opravdu tato cesta není úplně nejlepší, protože ta politická partaj dneska dělá v podstatě všechno, nebo většinu těch věcí, které neměly v té politické agendě a pro co jsme je volili. Velmi často se teďka debatuje třeba o zdaňování nebo o zvyšování daní, což je také v rozporu s předvolebními sliby a tak dále. Takže budu rád, když budeme opravdu vědomě vybírat senátory a politiky nejenom na základě nějaké reklamní kampaně, ale i na základě otázek, které jim budeme pokládat, na základě jejich integrity, na základě jejich historie, na základě toho, do jaké míry cítíme a vnímáme, že jsou napojení na systém, jestli to můžu říct takhle blbě. Radku, ještě jednou moc díky. Já si myslím, že je důležité, aby byli politici napojení především na lidi, co si myslím, že ta občanská společnost v Čechách je veliká a že máme mnoho aktivních lidí, kteří za to bohužel poslední dva roky dostávají nálepky, které jsou ne na místě. Takže Radku, tobě moc děkuji za to, že pokračuješ, pokračuj dál a dávám ti ještě slovo v závěru. Jinak nám divákům ještě jednou děkuji za sdílení, děkuji moc za vaše komentáře, vážím si vaší přízně, vážím si toho, že sledujete tyto netradiční rozhovory, neformální, snažím se pro vás natáčet ze světa, vidíte, že vás nenechávám ve štychu, nikoho z nás, tahle práce mě baví a ať jsem kdekoliv, tak se snažím pro vás prostě vám zprostředkovávat zajímavé lidi, kteří mají co říct. Radku, pojď něco říct si závěrem a tento rozhovor tím ukončíme. Dívejte, je to prosté. Tome, tobě děkuju za to, že se věnuješ tomu, čemu se věnuješ, tak, jak se věnuješ. Prostě je to vidět, že
že jsi dorostl, že to má fakt jako obsah, hloubku, že přemýšlíš, jo? Že možná bych změnil tvoji retoriku ve smyslu outsideru, já bych řekl, že to je benefice černých koní. Jo? Ale protože ty lidi, které sleduju, ať už u tebe, nebo na jiných kanálech typu O čem se nemluví a tak dále, nebo svou, i částečně svobodný vysílač, prostě ty ne mainstreamové média, tak tam narazíte na rozumné lidi, kteří prostě vidíte, že přemýšlí jako obyčejní lidi. Takže zaprvé děkuju za to, že funguješ, jak funguješ, že tu příležitost dáváš jako spoustu lidem. Líbilo se mi to, že si dával v době covidu příležitost oběma stranám. Prosím vás, to, že na někdo má na něco jiný názor, v pořádku. OK. Pojďme si říkat argumenty. Mě za 20 let nikdo nebyl schopen argumenty přesvědčit, protože prostě nemá. Jo. Doporučuji všem lidem, kteří se na svět dívají, že všechno je špatně, se podívat na pár věcí kolem sebe. Není všechno špatně. A spoustu věcí, které kolem nás je, jenom proto, že se my nebráníme, nebo prostě my to vidíme, ale není tam ten fokus a není tam ochota něco dělat. A v okamžiku, kdy tam ta ochota něco dělat je, a ono to stačí fakt po kapkách. I moře se skládá z kapek, jako jo. Takže každá kapka do toho něco přináší. A tohle to je možná můj apel. Jako ono to je, jedna věc je podívat se kolem sebe, co kdo dělá, a druhá věc začít něco dělat, a oni se ti lidi někdy i přidají, protože konečně to začal někdo dělat a jim to najednou dává smysl. A toto si myslím, že funguje úplně ve všem. Zjistíte, prostě nečekat, že někdo něco udělá, udělejte to sami. Zajděte na to zastupitelstvo, zeptejte se, že se trošku stydíte, nebo že to je pro vás nová zkušenost. No a co? U toho piva to nevyřešíme, to vám je jasné. A jenom nadávat na mnou, dávat lajky na Facebooku taky nestačí. Oni potřebují fakt vidět, že tam stojí. Já nejsem velký podporovatel peticí a demonstrací. Já jsem hodně postavený přes rozsudky a soudy a prostě dokládání argumentů. Ale ono to má svoji váhu i toto, protože v okamžiku, kdy je to veřejně vidět, tak oni, ti politici, se bojí. A to se dá zvrátit. Dá se to zvrátit, důkazem toho jsou i ty ubráněné vodárny, v mém případě, kde zjistíte, že outsider z nějakého meziměstí, starostka, já nevím, teď je neurazím, ale řeknu kolem 2000 obyvatel, byla schopná zastavit privatizaci nebo rozkradení vodárny, protože prostě měla koule, protože do toho šla, protože riskovala, že ji nepostaví do kandidátku, neřešila osobní zájem, neřešila svoje místo na kandidace. A takových příkladů jsem schopen za těch 20 let uvést hodně a to mi taky nabíjí. To, že lidi pochopili, a to je to, co já bych vám chtěl říct, jako nedívejte se na to jenom, že je všechno špatně, že to nejde. Ono to jde, ale musíme se spojit. To je vše. Děkuju. Tak, děkuju vám za každé sdílení, komentář a těším se na dalších rozhovorech tady na YouTube Zákony Vlasti. Mějte se hezky, Radku, tobě ještě jednou veliké díky a těším se příště. Taky děkuju. Ahoj.